Tak je to radost chytat za klukama, myslím, že to byl dneska další týmový výkon. Takhle se chceme prezentovat tou hrou, prostě dopředu, dozadu. Bylo to super, kluci mi neuvěřitelně pomohli a takhle je to prostě paráda za nima chytat. To je jako radost pro každého golmana, za tímhle týmem prostě kluci pají do střel, takže to fakt musím říct, další týmový výkon a tohle nás doufám zdobí takhle v téhle extralize teďka. Osobní statistiky, přihrávka a ještě nula. Tak na tohle nekoukám, abych řekl pravdu. Prostě hlavní jsou 3 body a tohle je jenom třešnička na dortu, ale prostě hlavní jsou ty 3 body do té tabulky, to se pak na konci sezóny počítá. Je to chápu, to je taková fajná fráze, ale pochvalte se trošičku. Ne, tak to ne, já to bych musel pochválit celý tým, ale... To jste udělal, no, ale tak to... To je, ne, to já to beru tak, že prostě ty 3 body, ty jsou pro mě hlavní, abych řekl pravdu. Dobře, tak jak se vám nastupovalo do zápasu s tím, co se teďka děje kolem vašeho brankářského kolegy? No, tak nevím, co bych vám k tomu měl říct. Prostě dostal jsem teďka tu šanci a trenéři mi řekli, že jdu do brány, takže to je jediné, na co jsem myslel a snažil jsem se na to připravit na 100%. Prochy. Co z tebe stala jednička? Je to šok? No, tak nevím, co bych tomu řekl. Jako, jsem určitě rád za to, že takový, že tady můžu být a že jsem dostal tu důvěru a že mám tu šanci. A na každý zápas se připravím na 100% a každý zápas půjdu prostě vyhrát a to je pro mě cíl. Jste si před sezónou nebo v létě pochvalovali tu spolupráci s Patrikem Bartošákem, tak vzkázal bys mu něco? Ať se drží hlavně, je to... Přece jenom je to náš jako spoluhráč a doufám, že se mu bude dařit dál. Já prostě v něj věřím a je to super parťák, já jsem se od něj naučil spoustu věcí, takže já mu můžu jenom děkovat. Ty máš po ruce takového mladšího kolegu, Nika Malíka, takže v podstatě v roli mentora budeš najednou ty. Jo, dá se takhle říct, ale Nik je taky super kluk a taky prošel spoustou týmů a chytá výborně v první lize a taky si máme toho spoustu co říct a koukáme na sebe. On je v něčem lepší, já jsem v něčem lepší, takže se jako doplňujeme a to je prostě super, když takhle se můžeme učit navzájem od sebe.